Dámy a pánové, členové, příznivci Voliči svobodných, vítám vás na dalším z cyklu našich pravidelných setkání. Dnes budeme mít přednášku na téma daňová konkurence. Já vás tady vítám. Jako již tradičně jsem ke vstupu umístil nějaké drobné propagační materiály svobodných. Budu rád, když je cestou domů rozeberete. A dovolte mi, abych přivítal pana Martina Pánka, zakládajícího člena strany svobodných občanů, který je zároveň od založení strany i členem republikového výboru svobodných. V současné době dokončuje své studium na Národohospodářské fakultě Vysoké školy ekonomické, kde v oboru ekonomická analýza je jeho bakalářská práce se týká tématu fair trade a aktuálně psané diplomové práci se věnuje právě problematice daňové konkurence. Pan Pánek v průběhu studia strávil rok v Německu, nějaký čas v Číně, o čemž napsal svou knihu Kompletní slepice, kterou zde nabízí i k prodeji. A je nově šéfredaktorem časopisu Laissez-faire, který zde je také k rozebrání. Je autorem webu Eurosceptic a v posledním roce působil jako stážista v předním libertariánském think tanku v Cato institutu. Tedy předávám slovo panu Pánkovi a těším se na jeho přednášku o daňové konkurenci. Tak díky za slovo. Já se omlouvám trochu za to stržení. Máme nový místo na tyhle přednášky, já tak teda proč vždycky svobodní se zvolí mě jako pokusní a krávěka na můj místo. Ale snad se to nějak povede. Doufám, že uvidíte na mě na prezentaci. A asi můžeme začít. Tak já pro začátek jsem si připravil takový krátký povídání o Laperově křivce, protože oni se toho spousta napovídá v médiích a všude možně a mám pocit, že to není úplně, že jí není úplně porozuměno. Třeba bývalý ministr financí Bohuslav Sobotka vůbec neví, že to existuje. Jestli to ví Fischer, to nevím. Takže Laperova křivka nám říká, jaký je vztah mezi daňovým zatížením obyvatelstva a výběrem daní. Což si myslíme, že má průběh takovýhle parabol. Protože když bude daňový zatížení nula, tak stát nic nevybere, když bude 100%, tak nikdo nebude pracovat a stát tak nic nevybere. Tak. Ale jak přesně ta křivka probíhá, na to jsou různý názory. Tady je graf, co nakreslil Dan Mitchell, což je teda jeden z myslitel z Cato institutu, můj šéf, dá se říct. A ten má nakreslenou tak, že se maximalizuje ten výběr při docela nízkých částkách. To vypadá jako tak někde na 30%. Ale na Wikipedii je to na těch 70. No, kouzlo toho je, o Laperově křivce existuje spousta článků, ale nejlepší jsem o to napsal já a přesně tady o tomto mluvím. Najdete to na mém blogu na NSU i na mém blogu normálně na www.novistr.com. Kouzlo je mezi rozdílem dlouhým a krátkým obdobím. Krátkým obdobím, když vláda zvedne daně na 70%, tak do zítřka se nikdo nedostihuje, nikdo nepřevede svůj majetek, takže vláda, když zvýší ty daně ze dne na den, teda, tak vybere strašně hodně. Jenže v dlouhém období už vybere mý, protože lidi se tomu přizpůsobí a nebudou chtít platit 70% příští rok. Můj další kolega z Cato institutu, Richard Rahn, k tomu nakreslil tedy Rahnovu křivku, která zobrazuje vztah mezi výběrem daní, což tam je to napsané jako velikost vlády a růstem HDP. Čím nižší daně, tím vyšší růst HDP. Tam je teda
zajímavý ten průběh té křivky tam vlevo. A moji přátelé z hudby pro mě si to by si určitě nesouhlasili. Ale tu velikost vlády, když si převedeme na veřejné statky, který může poskytovat i soukromý sektor, tak to by se se mnou snad shodli i přátelé z Lodby Komunitys institutu, že veřejné statky jako policie a tak dál přispívají k tomu hospodářskému růstu. Protože když nebude policie, tak nebude žádný hospodářský růst. Když nebudou soudy, nikdo si nebude skupovat, protože nebude moc vymáhat ty své smlouvy. Takže tam bude ten hospodářský růst menší. Tady na tom grafu jsem prostě předpokládal, že ty veřejné statky poskytuje vláda. Potom se v diskusi můžeme věnovat tomu, jestli teda ta vláda může nebo musí dělat nebo tak. Abych ilustroval teda rozdíl mezi těmi různými laferovými křivkami, tak jsem si tady připravil graf vývoje daně z příjmů právnických osob, teda daňového zatížení firem. To v posledních letech velmi pěkně klesá, protože kapitál je hrozně mobilní a ty firmy můžete přesunout vlastně, některé firmy přesunete tím, že pošlete dopis na Kypr, tam máte přesunutou firmu na Kypr. Nevím teda, jestli Kypr zrovna je bezpečné místo pro ukládání peněz na účet, ale třeba Seznam, pokud vím, to má, nebo ta firma s vlastním český Seznam CZ, to má domicil, pokud se nepletu. Když tak jako mě je pravda, když to bylo takové blousy. Ale naproti tomu se ukazuje, že práce tak mobilní není, nebo obyvatelstvo tak mobilní není, takže to, co ty vlády ztrácí na té dani s firem, protože ty firmy utíkají do těch lepších států, kde ty daně jsou nižší, tak ta daň z příjmu fyzických osob prostě jako blázen, to je ta modrá křivka. Což tady ukazuje, že pro daň z příjmu fyzických osob je, se ta laferová křivka láme víc vpravo, než u té daně z příjmu právnických osob. Čímž tady nechci radit ministrovi Fischerovi. Tak. To jsem vzal jako takový úplný minimum té dnešní prezentace. A teď bych si dovolil přejít na téma regulační konkurence, nebo regulace předpisů. Bylo to v té pozvánce napsané, že o tom bych taky chtěl povídat. Thomas Sowell vymyslel takovýhle myšlenkový experiment. Představte si, že žijete v centralizovaném státě, jenom si představte, že žijete ve státě, který je rozdrobený na 50 státečků. Co je lepší, který ten stát je lepší pro nějakého diktátora? Ať už protože vás chce vyvraždit, nebo nějak jinak perzekovat, nebo když vás chce zdanit, nebo buzerovat jakkoliv. Co je pro ně asi lepší? Je pro ně lepší ten centralizovaný stát, nebo ten stát, kde je strašná spousta těch úřadů na různých úrovních, jako to je ve Spojených státech amerických, nebo jako to bylo v Evropě, kde jsme měli 28 států, dneska máme jeden superstát. Určitě je lepší ten centralizovaný stát pro toho diktátora. Ta Evropská unie, to je podle mě idol centralizace, a protože dneska nám nařizuje, kolik musí být den z přidané hodnoty. Nařizuje to, že to musí být 15% minimálně, a to je jenom v Lucembursku, jinak ve všech ostatních členských státech je ještě vyšší. Tohle vzniklo, nevím, jestli se to ví, tím, že německá vláda chtěla zvýšit DPH se 14 na 15% a věděla, že v Bundestagu to nemá podporu, tak to zvýšila přes Evropskou unii a tím pádem ten Bundestag musel poslechnout. Jednotné právní předpisy, kdy je jedno, jestli jste tady v České republice, v Německu, ve Finsku, na Kypru, v Chorvatsku, všude je všechno stejné. Není tam žádná konkurence. Když vám nevyhovuje zakřivení banánů v České republice, tak vám nepomůže, že se přesvědět do Finska. Prostě tam stejně křiví banány, prostě podle směrnice rozumíme. Jednotný celý sazebník, který má přes 10 000 položek, a zajímavé je, že třeba Estonsko po revoluci zrušilo všechny cla, a pak teda, když to bylo do Evropské unie, tak muselo přijmout těch 10 000, více než 10 000 cel.
Tak, jednotná všelijaká politika, ne, zase žádná konkurence, pokud si myslíte, že umíte lovit ryby líp než Portugalci, tak máte smůlu. Jedna měna, jedna inflace, to je zajímavý, tady je konkurence inflací je vlastně taky zdravá věc. Ukazuje se, že státy, které neumí dobře vybírat daně, nebo neuměli vybírat dobře daně, měly by se to inflaci, jako třeba Itálie nebo Řecko. Tam ta vláda neví vlastně, kdo co vydělává, neví nic, tak tam použijí větší inflaci, aby ty lidi dodanila to inflací. Má to Petr Mach ve své disertaci, teda až tak odkazuju na odbornou literaturu. A to je dneska zase zrušený. Pokud teda se vám nelíbilo, že v Itálii je tak vysoká inflace, zdravím Itala, tak... Takže pokud se vám nelíbilo, že v Itálii je vysoká inflace, měli jste se pustěvat do Německa a tam byla inflace nižší. Dneska, pokud se vám nelíbí, jaká je v Itálii inflace, musíte se přestěhovat jako k nám třeba. Ale vážná Evropská rada, ne, jo, Evropská rada, až nám zvýší výjimku, tak se nepřestěhujete k nám. Tak, to víme, tlak na další sjednocování daní, to přijde brzo. To by nová daně taky zároveň. Ale naproti tomu si představme stát, který teda je úplně jiný od Evropské unie, třeba Evropa v minulosti, kde teda každý stát má svou kulturu, své politiky, můžete se volně pohybovat, můžete si volit své politiky, které teda vládnou tady v Praze, v Berlíně, v Londýně, v Paříži, v Bruseli. A můžete kopírovat dobrý nápady, tak jako Američani, prostě když se v Ohio jim líbí, jak udělali na Floridě, tak to tak můžou udělat. My to udělat nemůžeme, protože prostě máme jednotný aký komunitér a z toho se nevylečme. Tím pádem samozřejmě si můžeme vyhnout i omylům. Jako když teda někdo má tu vysokou inflaci třeba, nebo když někdo řekne, že ty banány musí být zakřivený, tak my se to můžeme poučit a můžeme ty předpisy mít své vlastní, což jak se později ukáže, má svoje výhody. A pokud jsou různý předpisy a nelíbí se vám to, tak si můžete zjistit, jak povídám. Tak, příklady decentralizovaný stát. Konečně se dostaneme teda k tomu zajímavé. Nevím, jak už to vidíte vzadu třeba, ale ve Spojených státech je konkurence, tam nemají DPH, tam mají daň z obratu. Vybírá se to trochu jinak, ale důležitý je, že tam mají těch 50 států, plus teda ten District of Columbia, takže 51, plus teda ty území jako Guam a Puerto Rico a tak dále. A ty se stanoví vlastní daň z obratu. Čím menší stát, tím větší je na něj tlak, aby tu daň měl nižší, protože jinak ty lidi si odjedou nakoupit buď oběd, nebo televizi, nebo cokoliv jinam, cokoliv jiného do vedlejšího státu. Samozřejmě v New Yorku, jestli to vidíte, tak ve státě New York je ta sazba 4% a v New York City je 8,875, což je teda bizarní číslo, ale jsou tady i jako bizarnější, jo? 10,491, Missouri a tak dále. To mě zajímalo, jak teda probíhá ta debata v tom parlamentu. Že to si nastavíme 491, ne 493. A ten New York si může dovolit mít vyšší tu sazbu, protože prostě, když jste někdo bydlel v New Yorku, v New York City teda, tak se nepřestěhuje do Idaho třeba, že jo? Takže Idaho nekonkuruje New Yorku. Ale zajímavý je, že District of Columbia má tu daňovou sazbu 6% jenom, přestože tu jeho sazbu určuje Kongres Spojených států. Kongres Spojených států určuje úplně všechny zákony, aspoň teoreticky, které platí ve Washingtonu, ve městě Washingtonu. A ten kolumbijský distrikt je vklíněný mezi Maryland
a Virginie. A ty mají tu, ty mají ty daňový sazby 6 a 5%, takže oni si nemůžou dovolit najednou říct, my chceme 20. Protože to by tam nikdo nic nenakupoval. Takže i Kongres Spojených států, který utrácí a zvedá daně, jak může, teď zavádí internetovou věc obratu, tak v případě toho kolumbijského distriktu se musí držet přesně. Tam teda pak na, třeba na připravené jídlo ta sazba je 10%, protože když máte hlad, tak zase nepojedete do Virginie. To musí to být půl hodiny, takže to oni už si zase přisadí a trochu vás zdaní víc. Ale i když se podíváme na ty nejvyšší sazby, tak pořád jsou jako výrazně nižší než u nás. Teda, jak jsem říkal, v Lucembursku je 15% a to, nikdo se tomu vlastně ani neblíží v té Americe, tam ta Aljaška teda má 12%, jako Aljašce taky málo kdo tomu bude. Je to daleko, dojet si třeba do Delaware, kde to daň je 0. Můj další oblíbený příklad je Švýcarsko, nevím, jestli vidíte dobře ty barvy. Vidíte dobře barvy, nebo ne? Zelený kantony jsou kantony, kde daňová sazba je nižší než je průměr Švýcarska. Červený, možná vidíte černě teda, mám dvě červený. Kantony jsou kantony, kde je vyšší než je průměrná a modrý jsou ty průměrný. Dobře tam nevidět, že ty francouzský kantony, co jsou teda ty na západě, mají vyšší ty daňové sazby, což může být teda nějakou přirozenou inklinací Francouzů k sebepoškozování a sebezdaňování. A nebo to může být tím, že oni sousedí s tou Francií, kde ty daňové sazby jsou prostě ty unijní a vysoký, takže ta konkurence je tam hodně nízká, takže ten kanton si může dovolit ty lidi víc zdanit. No a ty kantony uprostřed jsou malý a německy mluvící, takže zase bych to může vysvětlovat, že Němci nemají rádi zdanění, ale to by nesadilo s německým a rakouským, že jo, tam ty daně jsou vysoký. Němci si myslí, že v daních mají světový rekord. A takže spíš to asi bude tím, jak jsou malý. Tady si všimněte tohle malého kantonu. To je kanton Zug, já se k tomu ještě dostanu na konci, nebo za chvíli se k tomu dostanu. Kromě toho, že tam Švýcaři teda mají tu konkurenci těch kantonů, tak si do ústavy dali několik dobrých vylepšení, které podle mě dobře pomáhají rozvoji Švýcarska. Já jsem si tady zapomněl přetáčet papíry. Tak mají tam dlouhou procedu v té ústavě, k tomu je ještě ten slide. Mají v ústavě daňové limity. Svobodný to mají vlastně programu, že každý zvyšování daní se budou muset dít přes referendum. Švýcaři to mají tak, že v ústavě mají napsáno, že federální daň z příjmu fyzických osob může být maximálně 11,5%, daň z příjmu právnických osob může být maximálně 8,5% a DPH může být 6,5% maximálně. K tomu kantony si teda přisazují vlastní daň z příjmu, nemůžou si teda nasadit vlastní DPH, ale ta federace je prostě omezená v tom, jak můžete daně zvyšovat. U nás prostě přijde, že se zde a zvýší nám daně na 30%, to se říká už. Ta švýcarská ústava daně se tím strašně složitě, musí s ní vyjádřit souhlas víc než polovina lidí ve víc než polovině kantonu. Takže to vlastně ještě silnější brzda, než se my máme v programu, protože u nás by stačila vlastně prostá většina obyvatel v rámci České republiky. Fiskální federalismus, o tom jsem teďka před chvílí mluvil, kdy ty kantony mají pravomoc nastavovat si daně vlastně, jaký chtějí. A lidové veto, oni mají teda i tu lidovou iniciativu, kde lidové veto znamená, že pokud politici navrhnou nějaký hloupý zákon, který se nám nelíbí, a my si zbíráme do podpisu, že ho nechceme, tak můžeme zamítnout v referendu. Třeba jako církevní restituce nebo jako zvýšení daní nebo cokoliv, co se nám nelíbí, nebo jako prohibici třeba a tak dále. Využili to někdy? To jsou pořád. Oni mají ty referenda tak třikrát ročně, pokud se nepletu, Tomáš to možná bude vědět. A často zruší.
Ta lidová iniciativa moc neprochází, oni teda navrhují vlastní zákony, to se moc často nestane, protože ten parlament, když vidí ten zákon, co jde do té lidové iniciativy, tak většinou připraví svůj vlastní návrh a ten je mnohem propracovanější a často vyhraje teda ten návrh toho parlamentu, pokud nějaký. Ale to lidový veto funguje a ty zákony tam odmítají celkem pravidelně. A navíc často funguje to, že oni, když už vymýšlejí ten zákon a někdo spustí tu akci, že teda začne sbírat ty podpisy, nebo řekne, že začne sbírat ty podpisy a okamžitě jak to přijmou, tak to často stačí na to, aby ten zákon spadnul pod stůl. Oni se, ty politici mají z toho strach, že jít do toho střetu s tím obyvatelstvem, tak se to radši rozmyslí. Tak, teď vidíte to. Jde to vidět? V roce 2002 se přijali Švýcaři do ústavy tu dluhovou brzdu, kde teda ta švýcarská ústava říká, že výdaje, nebo že švýcarský federální rozpočet musí být vyrovnaný, tam je napsáno dlouhodobě. Ten zákon pak specifikuje, co to teda je, když je deficit takovej a takovej, tak jaký musí příští rok přebytek. A to není důležitý. Důležitý je, že to přijalo v roce 2002, a přestože předtím ten dluh rost, jak jsme zvyklí ze všech jiných evropských států, včetně České republiky bohužel, tak od toho roku 2002 se ukázalo, že to bezvadně funguje a ten dluh za pouhých 10 let spadnul z 58% na 40%. Takže nevidět, že to funguje, ale nesmíte to tam napsat jako Rakušáci, který mají v té ústavě napsáno, že ta vláda se musí pokoušet o vyrovnaný rozpočet. Nevedlo to vůbec ničemu. A nesmíte to udělat jako Poláci, kteří jste napsali, dluh může být maximálně 60% DPH, kdyby bych měl asi 30%, takže to znamenalo, že asi za 5 let vyletěl od těch dalších 30% bodů. Tak. Další příklad mimo Švýcarska na tu konkurenci předpisů a daní jsou chartový města nebo hanzovní města, jak se jmenovalo v minulosti, kdy panovníci udělovali městům zvláštní privilegie a ty si mohli stanovat vlastní předpisy vlastní daně. Dneska tenhle koncept je de facto mrtvý, kromě Hongkongu a nějakých dalších úplně výjimečných míst se moc neuplatňuje. Dneska teda se mluví o těch chartových městech. V Hondurasu už kvůli tomu přijeli změnu ústavy, aby tam mohli tyhle chartové města zavést. Psal jsem o tom, teda já jsem to nepsal, já jsem to přeložil v LSFR někdy na podzim, tam byl článek o chartových městech, kdy stát, třeba Honduras, vymezí nějaký území a řekne, tam si zavěte vlastní pravidla, nám to pomůže v tom, že vy nám budete konkurovat tady a lidi se tam budou stěhovat, takže na nás bude větší tlak, aby jsme měli lepší zákony a vám to pomůže, že si tam vyděláte, protože tam bude lepší podnikatelské prostředí a tak dále a tak dále. V tom Hondurasu to má zajímavý vývoj, že přijali tu změnu ústavy, ústavy se to zrušil, že to nejde, takže to vypadalo, že to je mrtvý. Teďka nedávno přijali tu ústavní změnu znova, asi líp teda, takže se vypadá to, že teď to možná projde. Je to někde uprostřed Hondurasu, protože tam si nejsou zase jistý, jestli to není konfliktní s jinýma předpisama v té ústavě, když by to bylo u moře. K tomu se můžeme taky dopozit, když tak. Free State Project je chartový stát, dejme tomu, kdy se lidi rozhodli, že mají dost toho, jak se vyvíjí situace ve Spojených státech a chtěli by jeden stát aspoň udělat liberální. Vybral si k tomu New Hampshire, který, já jsem na to neupozornil teda, ale v New Hampshire na tom předchozím slajdu bylo 0% daně z obratu. New Hampshire například nemá jako jediný stát povinný bezpečný. Nemusíte mít pás na sobě, když řídíte auto. A motto New Hampshire je live free or die. A je to takový malý stát, má asi 2 miliony obyvatel, teď bych nekecal. A na webu freestateproject.org se upisuje 20 tisíc lidí k tomu, že jakmile se dosáhne toho počtu 20 tisíc, tak do 5 let
se tam nastěhujou a budou se snažit ovlivnit obyvatele a hlasovat ve volbách tak, aby prošly liberální změny. To znamená prostě od vyrovnaného rozpočtu nižších daní, když teda daň z obratu je tam 0%, ale tak je tam nějaká daň z příjmu, daň z nemovitosti a tak dále. Budou se snažit prostě ten stát udělat co nejliberálnější. Tam samozřejmě hrozí to, že se to nebude líbit Spojeným státům a jakmile je přesáhnou nějakou únosnou mez, tak zasáhnou. A teď se rozjíždí další projekt, zvaný C-Study. Jestli se nepletu, tak o tom jsme psali v minulém SFP. A tam jde o to, že se postaví velká loď, jsou se vyjede na moře, kde daleko od pevniny, kde už teda neplatí ty zákony pevnický, a tam si budete vlastně dělat, co budete chtít na té lodi, co se rozhodne majitel té lodi, jaký tam budou pravidla. Byl jsem na přednášce někdy v únoru o tom seasteadingu a člověk, co je v tom zapojený, říkal, že by to mohlo začít už příští rok, nějaký první lodě. A jeden příklad využití říkal ten, že na Floridě je spousta důchodců, který mají hodně peněz, ale nejsou tam povolený léky, které by hodně potřebovali. Protože to trvá strašně dlouho, než to FDA schválí ty léky. A na Kubě jsou zase doktoři, kteří potřebují peníze, který mají ty důchodci z Floridy. Takže by ta loď zajela někam na moře, do přírodní oblasti mezi Kubou a Spojenými státama, tam, kde teda neplatí jurisdikce ani Kuby, ani Spojených států, a tam by doktoři mohli léčit lidský důchodce ke spokojenosti všech. Tak uvidíme, to je taková hodba budoucnosti. A minulosti teda v případě těch anzemních měst. Teď tady mám pár slidů k ekonomické svobodě. Když si ty státy, nebo obce, kraje, kantony můžou konkurovat, tak si můžou konkurovat v těch předpisech. A jedno z měřítek je ekonomická svoboda, economic freedom of the world. Dělá ty žebříčky, kde kdo, Heritage dělá, Heritage Foundation, Cato Institute, dělá to Fraser Institute a tak dále. Moc se nelíší, takže je to jedno, podle tady si míchat hned několik. Tady je ten od Světové banky třeba. A tady na tom grafu se ukazuje vztah mezi ekonomickou svobodou a HDP na hlavu. Z tohoto grafu není jasný, jestli čím bohatší stát, tím větší ekonomickou svobodu si může dovolit, nebo čím svobodnější stát, tím bohatší. Ale jde vidět, že ten vztah teda rozhodně není lineární a že platí, že čím větší svoboda, o trošku větší svoboda znamená o mnoho víc peněz. A nebo o mnoho víc peněz znamená o trošku větší ekonomickou svobodu. Proto tady máme další, jako jsme to rozšifrovali, které je. Čím svobodnější stát nebo ekonomika, tím rychleji zroste. U těch v tom druhém a třetím kvartilu to teda není tak výrazně, ale přesto nejrychleji zrostou ty nejsvobodnější státy a je evidentně jasný, že státy jako Zimbabwe, Severní Korea a tak dále moc teda nerostou. A to jim ještě pomáhá Čína. Ekonomická svoboda, kromě toho, že bohatnete, jak bylo na předchozím slajdu, znamená, že bohatne i spodních 10%, takže to není jenom pro zlé, bohaté neoliberály, ale i pro běžného občana. A to dost výrazně. Samozřejmě na to je vždycky námitka, že život není jenom o penězích, jo? Protože já si chci jít odpoledne na vejlet, chci do divadla na operu přece a tak dále, na přednášku tady ke svobodným. Ale čím víc máte peněz, tím spíš si můžete tohleto dovolit, že jo? Protože když máte peníze na myčku, tak nemusíte trávit odpoledne tím, abyste byli nápevní a můžete jít na tu operu. Nebo když máte peníze na to, abyste se zaplatili uklízečku, nemusíte trávit celý den tím, že uklízíte barák a můžete jít na procházku do lesa. Takže peníze jsou docela dobrý měřítko toho, jak dobře si ty lidi žijou.
Ekonomická svoboda dobře koreluje i se střední délkou dožití, kde vidíme, že v těch nejsvobodnějších státech se nejvíc dožijete, jako samozřejmě s nějakou pravděpodobností. A dobře to koreluje i s politickými právama, občanskými svobodami. Samozřejmě by se mohli napadnout, že jsme si to vymysleli, ty indexy, a že třeba lidi v Severní Koreji v skutečnosti mají větší svobody než tady, jak si myslí u těch lidí. Spousta lidí si myslí, že Čína je dneska něco, jako byl Sovětský svaz, a že to je, nebo Sovětský svaz, že to je jednotný monolit, kde všechno platí centralizovaně. A není to pravda. Od těch 70. let, kdy za předsedy Denga se to teda začalo uvolňovat, ta politika, tak se ukazuje, že i ta ekonomická svoboda, nebo to je podobný index, jediný, co jsem našel tenkrát, když jsem to hledal, index stržnění, jakoby, jak moc tržní ta daná provincie je. Ty nejmenší provincie, co to nejsou hodnější, jsou to v zásadě ty na pobřeží. A chci tím teda říct, že i v Číně probíhá ta konkurence těch předpisů i v tom smyslu, že ty lidi dneska už teda se můžou z jedné provincie přesunout do druhé. A teda když bydlíte v Xinjiangu, tak se můžete přestěhovat do Pekingu třeba a hned zbohatnete v zásadě. To mě zajímavé, že na to jsou výzkumy a že když vezmete člověka z třetího světa a dáte ho do prvního světa, do Spojených států nebo do západní Evropy, tak jeho příjem okamžitě, vlastně přes noc, až z desetinásobí. Takže pokud by Spojené státy otevřely hranice, nejen Spojené státy, Evropská unie a další státy, tak se odhaduje, že světový HDP by zrostlo dvojnásobně. Jsou odhady, někteří říkají 1,5x, někteří říkají 2,5x, průměr z těch studií nebo z těch odhadů je zhruba dvojnásobek. V zásadě otevření hranic by vymítilo světovou chudobu, ne teda přes noc, ale celkem rychle. Tady jsou moje oblíbené slidy, už jste je viděli od mě několikrát, teda chodíte na nějaké moje akce. Co dokáže ekonomická svoboda? Tady máme obrázek jednoho města v roce, to mám řeknu až potom. A tady je obrázek toho samého pár let později. Rozdíl pouhých 20 let, je to čtvrt Pudong v Šanghaji. Dneska je to finanční centrum. V roce 1990 to bylo pár nějakých baráků v lese. Zase ta samá fotka jenom 20 let později, takže stačí relativně málo, 20 let, když se umožní lidem podnikat aspoň tak jako trochu, tak jde vidět výrazný zlepšení. Tak. Tady mám obrázek z Hanova v roce 2010. A když teda přijmeme svobodnější předpisy, tak jak to u nás zhruba může vypadat v roce, nebo v Hanově, v roce 2030. Všimněte si, že já počítám s globálním oteplováním, samozřejmě. Takže tam jsou ty palmy, nebo co to je, teploměrnější rostliny. Takže tlačte na politiky, ať přijmou lepší opatření a tady vidíte, jak to krásně bude vypadat. Kolik nás stojí špatný politiky? To se samozřejmě špatně odhaduje. Tady mám ne úplně fairové srovnání, ale přece jenom o něčem to vypovídá. Čína byla tak strašně chudá, pořád dneska je strašně chudá, ale od roku 1990 už zbohatla 6x. A Spojené státy de facto stagnují. Spojené státy kdysi nejsvobodnější země světa, to dneska už vůbec neplatí. Oni se na žebříčku ekonomické svobody propadli loni o 8 míst, z 10. na 18. místa, jestli se dobře pamatuju, a propadli se čím dál tím hloubš. Zajímavý je,
Teď jsem teda trochu skrcoval po jiných státy, ale počkejte se na ten slide. V roce 2012 rostla Severní Amerika o 21%. Tady máte růsty posledních regionů ve světě. Všechny vykazovaly nějaký pozitivní růst. Evropská unie jediná má pokles v roce 2012 a eurozóna je tam ještě hůř. Takže čím víc jsme svázeni předpisem Evropské unie, tím menší máme růst. Petr Macha má ve své knize graf, kde má, že za každých 10 let v Evropské unii klesá růst HDP o 1% bod. To znamená, že už v Evropské unii 40 let, ten má pokles HDP o 4% body. V 70. letech mohli růst třeba 4%, dneska tam mají tu nulu. V lepším případě, v horším mají minus procento. Tak. Ale možná byste si mysleli, že na tom ještě nejsme tak špatně, že Antarktida taky neroste. Jediný vidím Antarktidy je z turismu. A jak je vidět, tak z hospodářské krize se otřepala i Antarktida a už tam dochází k hospodářskému růstu. A jenom Evropa je jediné místo na světě, který neroste. Tak kdybych se vrátil zpátky k tomu kantonu Cugu, který jsem tam ukazoval na té zdi. Ještě jednou teda, kde je. Je to takový maličký kanton a jeho příběh je zajímavý a mohli bychom se s něj poučit. Byl to původně zemědělský kanton, nic zajímavého se tam nedělo. Tady máte nějaké statistiky, jak to tam vypadalo v roce 1975 a dneska to tam vypadá mnohem líp. 10 000 firm, nárůst 2,5x, pracovních míst víc než dvojnásobek. K tomu je to registrovaných ještě mnohem víc firm, než kolik tam působí, protože samozřejmě spousta firm si může dovolit být registrovaná kdekoliv, protože nepotřebuje žádnou provozovnu a tak dále. Je to takový malinkatý kanton, je tam sice jenom 114 000 obyvatel, ale jde vidět, že je lákavý pro lidi ze všech zemí světa skoro. Zajímavé je, že když jedete třeba do Dubaje, tak tam vidíte lidi ze všech zemí světa, kromě Spojených států amerických, protože Američani mají zákon, že daň z příjmu musíte platit i Americe. To znamená, že když si vyděláte v Dubaji ty miliony, tak musíte zaplatit dubajský daně a ještě americký daně. Takže Američani moc po světě nejezdí, teda, protože by museli platit dvojnásobný daně. Nevím, asi Cugu, jestli jsou nějaký Američani, nevím. To nezjišlo. Tak, za čím to vězí vlastně ten úspěch Cugu? Má poloviční daně oproti zbytku Švýcarska, což znamená, že má třetinový oproti Evropské unii, takže bych vám sice doporučil, abyste tam emigrovali, ale není to tak jednoduchý emigrovat do Švýcarska. Samozřejmě tam můžete jet díky Schengenu okamžitě a 90 se tam pobyt na občanku jenom tak, ale usadit se tam, to musíte projít nějakou byrokratickou procedurou. Dneska je to nejbohatší kanton, je nedaleko od Zürichu a nejvíc má vysokoškoláků ze Švýcarska. A psali v tom článku, že jich má teda víc než 10% a je to nejvíc ze všech švýcarských kantonů, což teda je zase v příkrym protikladu třeba se Seattlem, kde je vysokoškoláků 50% a ten teda člověk, co vám prodává hamburger v Seattlu, má vysokou školu nejspíš. Zbytečně, samozřejmě. Ale tak, když nemusí platit celou cenu, tak co by nebyla vysoká škola. A navíc, tam je krásná příroda. Takže, nevím, jestli jde teda nic vidět, ale věřte mi, je tam krásná příroda. Na té pozvánce bylo napsané, že budu mluvit o tom, jestli teda může Brno konkurovat Praze v předpisech a daních. Z toho všeho, co jsem tady dneska říkal, a doufám, že se k tomu dostaneme v diskusi nějak podrobnějíc, podle mě vyplývá, že určitě může.
Můžeme si představit, že Praha bude mít daně jako New York, což teda Pražákům se asi nebude moc líbit, že budou mít jedny z nejvyšších daní v České republice, ale tak to prostě je. Ty turisti, když jdou do Prahy, tak nepojedou do Olomouce jenom kvůli tomu, že tady jsou daňové sazby o 2% vyšší. Lidi, co chtějí prostě žít v jediný velký obci v České republice, nepojedou do Českého Krumlova, že jo? Budou žít v Praze, takže snesou vyšší daně. To Brno, já už jsem ho představoval jako takový Washington. Nechci teda být nějaký moc nabrnáky zlej, ale ten Washington je vlastně taky město univerzit a úřadů, jak to Brno. Nic jako se tam moc neděje, ale možná mi řeknete, že v Brně se toho děje spousta, já teda nevím. Ale připadá mi to takový dobrý Washington. Takže ty daně by tam byly daň z obratu, nebo teda naše DPH by mohla být 6% a Brňáci by byli spokojení. Můj kraj, Kovatský, by mohl fungovat jako ten český Cluk. Sice jsme blízko toho Německa, takže by se řeklo, nám konkurujou ty Němci, co mají obrovský daně, a tím pádem i v Karlovarském kraji budou velký daně, protože ty lidi nebudou mít kam utéct. Jenže naproti tomu ten Karlovarský kraj nebo ten Liberecký je hrozně malý. A ty lidi jako s nás přejedou do té jiné jurisdikce. Takže tam bych spíš očekával, že takový ty německý daně, ty daně těch francouzských kantonů, že by měli Plzeňáci v plzeňském kraji, a my můžeme mít ty nízký z těch německých nízkých kantonů. Tak tady mám jenom rychlosti to projedu, daňový ráje. Spousta řečí se toho mluví o daňových rájích, teďka vláčej Nigela Farage v novinách kvůli tomu, že měla nějakou firmu nebo fond teda na Manu, kde se nachází předseda, kde už odjel, nebo jak to je, já nevím. A zkoumá tam teda, jak to s těma daněma asi je, nebo já nevím. A tady o těch jurisdikcích se vesměs si můžete dočíst na novém projektu Ludvíkon Mises Institutu, kam emigrovat. Ale některý si ještě teda musíte počkat, až se to napíše, protože byrokracie Ludvíkon Mises Institutu je taky pomalá, takže úplně to teda nesvíští ty články. Ale já jsem tam napsal od Chajvanu, Švýcarsku a Lichtenštejnsku, takže to už tam je. Hongkong tam je taky. Macau mám napsat, to jsem ještě nenapsal. A jsou tam i jiný teda. Hongkong napsal Pepa Tětek, pokud vím, takže to se tam dočtete, jak to tam dobrý nebo špatný. Tady k tomu mám poznámku jednu, že ten tlak na takzvaný ty daňový ráj, přestože Švýcarsko není žádný daňový ráj, ty daně jsou tam celkem vysoké, jsou teda o dost nižší než u nás, ale jako, že by to byl ráj, to je asi ráj představu jinak. Ale ten tlak na ně je tak obrovský, že německá vláda poslala zvěry do švýcarských a lichtenštejnských bank, kdy si obrovská aféra, že teda někdo to vynes z banky, která patří přímo k knížecí rodině v Lichtenštejnsku. A když pak Berlínský muzeum žádalo knížecí rodinu o obraz, už jsem to měl nějaký, tak kníže odpověděl tomu muzeu, že teda mají teďka vzhledem k té aféře špatný vztahy, ale že co se týká lichtenštejnsko-německých vztahů, tak věří na zlepšení, protože už přežili tři německé říše a že doufá, že přežijou i tu čtvrtou. A proti tomu máme teda daňová pekla. Nemyslím zase, jestli vidíte nebo ne, protože mě tady celkem osvědčí to světlo. Ale ten graf je teda trochu divný, jo? Protože zobrazuje daně jako podíl na HDP. Což sice ukazuje, kolik těch daní se skutečně vybere, ale pokud někdo má tak vysoký daně, že tam nikdo nebydlí a nikdo nepracuje, tak je vlastně hrozně nízko. Což já samozřejmě narážím tady na stát Sumné Řecko, který má ty daně vysoký, ale neumí je vybrat, takže je hrozně nízko tady na tom grafu. Je to daňový peklo, ale na takhle jednoduchém grafu se to neprojeví.
A pro mě je poslední slide.